Nazdar, vítej u plánování pro vedení oddílu. Společně se podíváme, proč je dobré plánovat a jak na to. Začneme jedním příkladem, na kterém si vysvětlíme celou logiku. A protože jsme skauti, začneme pěkně od lesa. Jezdíme často na výpravy. Nikdo ale nejezdí na výpravy s dětmi jen tak, že by prostě někam vyrazil, někde chodil a někdy se snad vrátil. Stanovujeme si nějaké první organizační body. Čas srazu a návratu, dopravní prostředky, cíl výletu, místo na oběd. Abychom to zvládli, vezmeme si kruce něco, co nám dá nadhled. A ne, nemyslíme balón. Když to všechno máme, můžeme vyrazit ven. Ale během výletu jen těžko poznáme, kde přesně jsme. Proto si sebou bereme mapu, náš plán, na kterém můžeme vidět, kde jsme, kde je náš cíl, jaké k němu vedou jiné cesty, či jak cestu pozměnit. Jen tak v neznámé krajině stihneme spolehlivě včas vlak, dojdeme ke slíbenému hradu a víme, kolik času máme na to si něco zahrát. Teď dáme na chvíli příklad zase pryč. S plánováním oddílové činnosti je to ale podobné. Náš program by neměly být jen nahodilé hry a aktivity. Neměli bychom se toulat pomyslnou krajinou vzdělání jen tak. Měli bychom mít plán. Například náš výlet. Jedeme na hrad, protože se tento půl rok věnujeme historii naší země. Plán nám říká, kde jsme, kam chceme jít, jak se tam dostaneme, kdy bychom kam chtěli dojít a ukazuje nám, jak případně celou naši plánovanou trasu upravit, když bude potřeba. Nejde už ale o mapu, jako v úvodním příkladu. Jde spíše o tabulku, ve které je vše slovně popsáno. Jinými slovy, jde o časový plán, který nám říká, kdy a jaké aktivity a hry, neboli prostředky, máme v oddíle dělat, abychom došli, kam chceme. Zpátky k příkladu. Při plánování výpravy si nejdříve podíváme, jak na tom jsme. Sotva pojedeme s oddílem do Himalájí, když to neujdeme a je to daleko. Při plánování je to stejné. Prvním bodem je analýza. Zatímco u výletu je to samozřejmost, v oddílovém plánování se na tenhle bod často zapomíná a to je velká chyba. Plán je nám na nic, když reálně nevychází z toho, co oddíl doopravdy potřebuje. Naštěstí není tak složité zjistit, v čem oddíl kulhá. Můžeme využít například hodnocení kvality, které vám dá ucelený obrázek o tom, v čem jste dobří a v čem naopak by bylo dobré zamakat. Řekněme například, že náš imaginární oddíl potřebuje zapracovat na manuální zručnosti svých členů. Hned poté přichází na řadu stanovení cíle. Na výletě to může být třeba pěkný hrad, který chceme navštívit. Abychom k němu ale došli, musíme si vytyčit i nějaké cíle menší. Město, kam dojedeme vlakem, vesnice, skrz které půjdeme, jednotlivé turistické rozcestníky, které mineme. A stejně je to i u nás. Na začátku si stanovíme velký cíl, třeba půlroční. Všichni skauti a skautky si ve dvojici první den tábora dokáží postavit stan. To je velký úkol, který se skládá z mnoha úkolů dílčích, odřezání dřeva přes zatloukání hřebíků po měření pravých úhlů. Tyto dílčí úkoly je třeba zvládnout ještě představením stanů, tedy před táborem. A abychom věděli, kde v procesu jsme a neučili se třeba vytahovat hřebíky dřív, než je zatloukat, vytváříme si plán. Plán obsahuje několik úrovní cílů. Cíl roční či půlroční, cíle měsíční a cíle akcí, tedy cíle schůzek a výprav. Ideální plán všechny tyto cíle na sebe navzájem navazuje. Vznikne nám tak roční výchovný plán, který říká nejen nám, ale i celé oddílové radě, kam chceme oddíl za rok posunout. Je dobré především ze začátku se soustředit jen na jednu oblast. Cíl musí být také dobře definovaný. Tomu se používá především ze začátku mnemotechnická pomůcka. Říká se, že každý cíl musí být smart. A ano, je to zkrátka. S znamená specifický. Tedy cíl musí být dostatečně konkrétní. U našeho příkladu víme, že všichni skauti i skautky na táboře zvládnou postavit podsadový stan víceméně sami. M znamená měřitelný. V našem případě je to vcelku jednoduché. Buď jim stan stojí, nebo ne. Můžeme si i říct, z kolika procent byl cíl splněn. Například 8 z 10 stanů to zvládlo samo. A znamená dosažitelnost. Jinými slovy, je tento náš cíl splnitelný? Dá se zvládnout za den postavit podsadový stan? R znamená relevantní. Je to podobné bodu předchozímu. Je tento úkol odpovídající? Měli by si skauti a skautky umět postavit stan?
Vede to k něčemu? T. Neboli časování. Cíl je reálně zakotvený v čase. Pokud neřekneme, dokdy se tak musí stát, že neustále protahujeme a odsouváme a většinou i na dobro odkládáme k ledu a stan se snadněji staví na táboře, nežli na ledu. Už víme, jak si stanovit cíle. Můžeme si tedy stanovit cíle pro jednotlivé měsíce. Například konec ledna. Skauti a skautky si vlastnoručně nabrousí sekeru. Konec února. Skauti a skautky znají zásady bezpečného sekání a řídí se jimi. Konec května. Skauti a skautky zvládnou zatloukání hřebíků bez problémů. Jdeme na bod číslo 3. Je potřeba vymyslet, jak cíl naplníme. Pokud bychom se vrátili k výletu, prostředkem k dosažení cílů by mohla být pěší chůze a jízda vlakem. V našem případě je výběr ale poněkud pestřejší. Prostředky vybíráme jednak tak, aby vedly k cílům, ale zároveň i tak, aby byly pro děti přitažlivé, zajímavé a zábavné. Jako prostředky pro nás například může sloužit závod za tloukání hřebíků, výroba dřevěných sloukaných beden na tábor a podobně. Nyní přichází na řadu plán cesty, takový itinerář. Na výpravě by v něm bylo napsáno, v kolik kde máme sraz, v kolik a čím jedeme, kde na co přestupujeme, kudy jdeme, kde bude oběd a do kolika má hrad otevřeno. V oddílovém plánování to bude soupis cílů a prostředků, přiřazených v čase, ideálně ke konkrétním akcím. V našem plánu, který zde vidíte, toho příliš není. Je to především proto, že se v našem oddíle musíme neustále věnovat i dalším nástrojům osobního rozvoje, stezkám, odborkám a podobně. Do plánu si tak doplníme i další prostředky, kterými budeme děti rozvíjet, i když to pro letošek nebude priorita. Dáme si pozor, aby aktivit nebylo přes příliš, přesto aby byla činnost oddílu pestrá a smysluplná. Harmonogram je pečlivě rozepsaný plán, který je na kratší období, je z něj patrný vztah mezi cíly a prostředky a říká nám, kdo je za kterou část zodpovědný. Někdo zajistí lístek na vlak, jiný oběd, další objedná prohlídku hradu. Harmonogram na leden by nám například prozradil, že máme 3 schůzky a 1 výpravu. Na první schůzce si půjdeme společně koupit sekery, což má na starosti vedoucí oddílu. Na druhé schůzce si vyzkoušíme, jak se sekera brousí, což zajistí náš šikovný rover. Jak je vidět, jde o reálný popis toho, co budeme dělat, nikterak přehnaný. Je z něj vidět, kdo má co dělat, takže ve chvíli, kdy jeden onemocní, se nerozpadne celý koncept, neboť je zřejmé, co se musí zvládnout. Téměř posledním bodem je realizace. To je samostatné převedení našeho plánu do skutečnosti. Jak moc se nám to povedlo, záleží především na předcházejících bodech, ale částečně i zkušenosti a trochu samozřejmě i štěstí. Plán ale není dogma. Už při plánování výpravy na čekatelkách jsme se učili, že bychom měli mít předpřipravenou i náhradní, kratší trasu výpravy, kdybychom například nestíhali. A zde je to stejné. Zda je možné dosáhnout cíle v zadaném čase, neustále pozorujeme. A pokud zjistíme, že tomu tak není, že je trasa až příliš náročná, plán zrevidujeme. Později situaci s ostatními vedoucími vyhodnotíme a vymyslíme náhradní prostředky k naplnění cílů. Posledním, často opomíjeným bodem je hodnocení. Bez něj nemůžeme určit, zda jsme cíl naplnili a jak moc, stejně tak, zda zvolené prostředky vedly k námi zamýšleným cílům. Opravdu výroba pouzdra na sekeru naplní cíl, že skauti a skautky si vlastnoručně nabrousí sekeru? Neboli, vrátíme-li si k našemu výletu. Byla trasa vhodně zvolená? Byl na ní dostatek času? Byl dobře vybraný spoj? Pomohla nám návštěva hradu předat dětem něco o historii naší země? Tedy, plánování je dlouhodobý proces, který se neustále opakuje. Říká nám, kde jsme, kam chceme dojít a kudy tam půjdeme. Funguje stejně jako mapa. Z výšky nám ukazuje celý kontext, co chceme během roku zvládnout. Po přiblížení vidíme jednotlivá města a vesnice, tedy cíle měsíců. A při detailním pohledu zjistíme, co budeme kterou schůzku dělat a stejně jako se na začátku výletu nekoukáme, kudy přesně musíme jít ve městě, odkud se budeme vlakem vracet, i při plánování tvoříme harmonogram postupně na měsíc až 2 dopředu. Věříme, že vám tento malý výlet do říše plánování pomohl, že už víte, proč je třeba plánovat a tušíte, jak zhruba na to. Tak na co čekáte? Pusťte se do toho. Nic to přeci není.